Živě ve studiu je se mnou Klára Melíšková, herečka. Myslím, že to ani nemusím dodávat. Podezření asi sleduje úplně každý. Klára, ti přeju hezké dopoledne. Ahoj, Teresko, dobrý den. Ano. Já si moc vážím, že jsi přišla. To je neuvěřitelné, co se děje na té obrazovce, co to dělá s lidmi. Přemýšlela jsem o tom cestou sem, že to je možná poprvé, kdy slyším jenom chvály, čtu jenom chvály. Nejúžasnější slova, jako excelentní, exceluje, dechberoucí. Já mám dojem, že kdyby to dokonce snad někdo pohanil, tak se možná společensky znemožní. Že to je možná poprvé, kdy nejde prostě vážně nic vytknout. Je to hezký, no. Je to příjemný. Já když jsem četla ty komentáře, tak je to tak dobrý pocit, že jsem šťastná, že to lidi cítějí, to, co je do toho vložený, takže to ty lidi opravdu vnímají. Takže mám radost. Nic jako úplně dobře, tak to vlastně už nemůžeš jako rozporovat, ne? Jako pár jich tam je, těch komentářů, nebo někomu to úplně jako nesedlo, ale víceméně jako třeba 98%. Procent bych řekla, jako, že to lidi přijímají hezky. No teď mi řekni, že všude se rojí různé články, drobnosti, jak o tom povídáte. Pochopitelně je to věc, která právě běží, je aktuální, to znamená i mediálně, je tomu věnovaná pozornost. Jak se v tom případě můžu dočíst větu, že jsi řekla ty při pohledu na sebe, tohle nepůjde, jsem hrozně povrchní. No, to byl první natáčecí den. Rovnou to dementuju, to prostě není možné, abys byla povrchní, ale dobře, kde ty jsi ten pocit? Nebylo to tak, no já když jsem si to doma zkoušela jako hledat to v sobě, jak to budu hrát, tak jsem měla nějakou představu. A jelikož jsme neměli herecký zkoušky předem, vlastně pár jako jsme setkání, jeli jsme se podívat do toho domu, ale vyloženě jsme to vlastně neskoušeli, měli jsme opravdu jenom kamerový zkoušky, který byl asi půl roku nebo tři čtvrtě roku předtím, než se vůbec začalo natáčet. A prosím tě, vsuvka do jakého domu, jen ať víme, že jste jo, to byl podívat, dům, to byl ten dům, kde jsme bydleli s mojí dcerou, Deniskou Barešovou, na tu lokaci. Na tu lokaci. Takže vlastně byly jenom tyhle ty kamerové zkoušky, které probíhaly asi půl roku nebo tři čtvrtě roku předtím, kde jsme jeli s Deniskou a s ostatním a s Mirkem Hanušem ty základní naše ty dlouhé důležité scény. No pak půl roku, tři čtvrtě roku nic. A pak najednou já jsem měla teda nějakou představu, připravovala jsem se na to a přišla jsem na ten první natáčecí den. Jela jsem tu první scénu hádky s dcerou a řekla jsem, no tak já to takhle, Míšo, nemůžu hrát. Já jsem povrchní, já prostě obecně tady křičím, jako to musíme najít tu polohu, jako protože buď to jsem byla moc drsná, anebo jsem byla moc jemná. Takže jsme těch prvních pár dnů vždycky vylaďovali, aby ten záběr byl přesně v té rovině, kdy ona je jako autentická, kdy je to ona. A naštěstí jsme oba cítili i s tím Míšou, i já, že kdy ta frekvence, která ta frekvence je jako její. Takže jsme se na to mohli shodnout, že to bylo fakt na bázi pocitu, že to bylo jako úžasné. Já myslím, že to je velmi logické a myslím, že i vnímavý posluchač si to umí představit. V té naší profesi, ono, když do něčeho se takhle vstupuje, tak když už pak točíš pátý, já nevím, desátý den, už i ten druhý den, trochu něco cítíš, jako kdo to je, kde to je. Je jasný, že prostě první scéna na ostro, i kdyby si jela 40krát, ta první scéna je prostě ještě není rozjetá, ta postava není oblečená. To znamená, i tím to mohlo být, tak je spíš hezký, že ti umožnili to zkoušet víckrát. To znamená, přetáčeli jste ji, vraceli jste se. Jedna scéna se přetáčela, ale jiná ještě. Jiná. Ta se točila asi druhý nebo třetí den, tak ta se musela přetočit, protože jsem fakt byla moc drsná a uteklo nám to. Prostě my jsme mysleli, že to je dobrý a pak, když se na to podívala druhý den, tak si zjistila, že to není dobrý, že to není ona prostě. Takže jsme to přetočili a udělali jsme dobře. To je skvělý, že jste si takhle úžasný. Vycházeli vstříc. Je to úžasná spolupráce. Peněz a toho, že nesmíme, není na to čas. Jo. Mě to vede v podstatě k další otázce, která už mě napadala, když jsem to viděla. Jsem si říkala, to si neumím představit, protože většinou netočíme chronologicky. Seriály, věci se dělají dost na přeskáčku a je hold na bázi naší profese si to jako připravit. Já jsem si říkala, jak tohle se dá dělat ne chronologicky. U věci, která je tak vnitřní, tak myšlenková, takový stav musíš mít. Bylo to chronologicky? No nebylo to chronologicky. Já jsem měla v sobě nějak, vlastně jak jsem si furt četla ty tři scénáře, tak jsem měla v sobě nějak ten příběh, kdy jak co jde za sebou, nebo čím asi tak jako prochází ona, ta postava. A potom ve výsledku vlastně jsem si říkala, že to bylo úplně skvěle poskládané, že jsem ráda, že se to netočilo chronologicky, protože já jsem si mohla vlastně, odtočili jsme všechny scény v té lokaci toho našeho domu. To znamená, já jsem si mohla obšlápnout nějaký to vnitřní, to vnitřní prostředí, jako který bylo naše. Jaká je s tou Deniskou? Jaká je vlastně matka doma? Jaká je právě doma, jaká je jakože, než vyjde prostě vůbec jako ven ze sebe, vůbec ven z toho domu do toho prostředí, kde on
ona má většinou ten svůj svět, kde má to zrcadlo, kde má ty brýle, ty silný dioptrie, za kterými je schovaná. Takže doma jsem si to mohla vlastně jakoby najít a potom jsem s tímhletím balíčkem mohla jít potom ven na soudy, do vězení, do práce, do nemocnice. Takže vlastně ve výsledku jsem byla šťastná, že to bylo poskládané takhle a řekla jsem si, jako to vůbec nemá smysl o tom přemýšlet, že to není jako náhoda, že to bylo zrovna takhle poskládané. Povídáme si s herečkou Klárou Melíškovou o čem jiném než o podezření. Samozřejmě těch témat je tam víc. Teď jsme začali tou samotnou hereckou prací, to víš, já taky, Klárko, na tebe myslím, protože tě znám, ty seš spontánní, jiskřivá, mluvná, vtipná. Z minulého našeho setkání to jako povíš a už to je jeden nápady, myšlenky. A teď tam vidíš úplně jinou bytost. Musela ses hodně jako stahovat a i předělávat sebe vevnitř, své vlastní impulzy, svoji vlastní spontánnost, nevím, na co Hana myslí. Jako tohle všechno uvnitř, co se dělo, Kláre. Jo, hrála jsem si s tím. Vlastně hledala jsem to v sobě a musela jsem spoustu věcí zavřít, protože ona přeci jenom je jako uzavřenější, míň mluvná než já. A hrála jsem si v každé té situaci jsem si hrála s myšlenkama, co bych udělala já a co udělá ona a co musím sobě udělat, aby to byla ona. Takže to bylo v tomhle tom to bylo jako úžasný. To jsi asi v tom byla ponořená pořád. No úplně. No, ty jsi to úplně říkala v minulém povídání tady našem teď vstupu, že i doma jsi to zkoušela. Mělo to nějaký jako vyloženě v realitě projevy? Jakože museli ho zatleskat, halo, mami, tady jsme. No, to dělají děti, jakože dej nám najíst a přestaň si tady povídat texty, jako, protože to okamžitě jako odlítnu a i venku se mi to děje, nebo jedu autem a v tramvaji, takže se mi to dělo potom i venku, že na to myslím potom pořád. Když takhle něco dělám, tak takovýhle. Měla jsi nějaký předobraz takové ženy, právě protože je třeba jiná než ty. Jasně, že jsi skvělá, umíš si to představit, ale vybavoval se ti někdo jako takový věm? Nevíš, co je zajímavý? Mě půl roku předtím, než mi přišla ta nabídka, tak já vždycky si tak jako probírám, hledám v sobě, co bych si teď asi přála jako zahrát, jaký typ postavy. A mě tam začala chodit tato uzavřená, nehezká, nemluvná, divná paní. Úplně jsem viděla ty obrysy, že bych si přála zahrát vlastně něco takovýhleho a ona fakt do půl roku přišla. To bylo strašně zajímavé. To je splnění přání hereckýho. No. Napřesto tak neznáš nikoho ve svém okolí, o kom jsi tohle třeba říkala? Ježiš, tady ta sousedka, to je furt protivná v krámě. To já takhle nemám. To takhle, no já to hledám vlastně v sobě. Já mám pocit, že vždycky během toho života nějak jako sbíráš ty věci, protože vlastně na to myslím, na to herectví myslím furt, takže to sbírám během dne a vždycky mě něco utkví, něco mě nějaká bezprostřednost nebo autenticita nebo mě zaujme nějaký moment a ve mně se to potom ukládá a vždycky v nějaký ten moment to vypluje na povrch. Ty jsi vyprávěla v jiném úplně rozhovoru, že jsi měla různé brigády v mládí, že jsi se dotkla různých profesí. Nějaká taková podobná tomu profesi Hany Kučerové tě nepotkala? Nedělala jsi někdy něco? Zdravotní sestru no, někde. Něco, jsi někde nepomáhala v nějaký LDNC, něco. Tohle prostředí se tě někdy nějak nedotklo. Vůbec. Jenom vlastně pamatuju si, děda s babičkou byli potom v domově důchodců a tam jsme za nima jezdili, takže tam možná, tam jsem něco jako nachytala, jako asi v čem spočívá práce té sestry a tak. Já jsem zažila v LDNC, že docela často se objevují vlastně podobné vyzařování lidí z jisté únavy. Což úplně chápu, jo. To se chci zeptat, jak velice chápeš tohle to, co lidi zvenku odsuzují, ježiš, ta je protivná, necitlivá, nebaví se s ní. Dokážeš to pochopit vlastně jako se tam k té profesi? Jo, dokážu. Je to strašně náročná práce, málo placená, nikdo ji moc nechce dělat, takže všechny ty sestry, co to dělají, mají opravdu můj obdiv. A když jsem byla já v té nemocnici a vlastně učila jsem se to tam, tak já vlastně docela rychle chytám tyhle ty jako věci, jako co s tím, jako a do jaké bylo strašně zajímavý, vlastně do jaký míry být zase hrubá tam, že jsme zase hledali, nebo jaký vedu po chodbě a tak taky tam jsme hledali, aby to nebylo prostě přes čáru, aby zase nebyla prostě moc jako drsná, takže i s tímhle tím jsme si tam potom jako hráli a to taky bylo jako vlastně šílený něčím, když si to fakt procítíš jako ty, že to do někdo třeba opravdu jako dělá takhle. A teď
hledáš jako a říkáš si, no ale někdy jako, ne, že bych to jako omlouvala, to ne, ale že jak hledáš ty motivy k tomu, co se v tom člověku děje, že tohle to prostě jako udělá a já si to prostě dokážu představit, že tohle pak někdo jako udělá, když je vyčerpaný, unavený, doma problémy, je na všechno sám, všechno se mu nějak jako padá, hroutí, partnera není tam úplně, partnera nemá, není úplně šťastný sám se sebou v životě, takže se to všechno nahromadí a vy si to prostě jako vylijete všechno prostě na ty nevinný lidi. No. Myslíš, že i tohle je ten třeba toužený dopad té minisérie, podezření, aby lidé pocítili pochopení i vůči lidem, kteří opravdu na první dobrou nepůsobí tak, že by to pochopení to si o ní říkali. No, to rozhodně. To jsem si říkala, já si to říkám i u sebe, že taky občas dělám rychlý soudy, taková paní chytrá, jakože jo, tak tady nacítím si a hned vím, jakože a pak zjistíš, jakože to tak není a že je to ještě úplně jinak. Takže si na to dávám jako velmi pozor tady na ty rychlý soudy, někoho takhle rychle jako označkovat a byla jsem v tom fakt expert. Musím říct. Jak já myslím, že to je lidská vlastnost, že proto se to může dít a to je hezký, že sledujeme, jak to vypadá, když to není úplně na místě. Hmm. Ale na místě tu je v blízkých setkáních herečka Klára Melíšková. Ještě chvilinku mám touhu zůstat u podezření, ale zas trošku jinak a s Klárou Melíškovou, která je mým hostem, se třeba zapovídat jiným směrem. Třeba i k ní. K jejím vztahům, protože vztah dcery a teď myslím samozřejmě Hany Kučerové a její dcery Terezy, my jsme tu měli Denisu minulý týden, tvojí teda televizní herečku, teda dceru, a velmi jsme o tom mluvili. To je taky celá velká linka tady té vazby. Mm-hmm. Jak dalece tati je, protože to není úplně růžolící vztah, jak dalece to ve tvém životě s něčím rezonuje, ať už teda tvůj vztah s maminkou, nebo tvůj vztah s dcerami, myslím si, že ani jeden tam tak nebude, ale to řekni, anebo kde tam byl ten předobraz? No tak já sama mám 22letou dceru, takže vlastně troufám si říct, se kterou mám teda velmi blízký kamarádský vztah, ale měli jsme pár takových bojových scén mezi sebou, kdy se vylaďovaly ty energie, až jako archetypální, jako hluboký, takový máme spolu jako záseky a zážitky. Dospívání kolem těch 16-17 letech, ale musím říct, že všechno vlastně bylo ku prospěchu, všechno bylo jako pro dobro věci, protože já s ním mám vlastně s dětma, mám obecně jako svýma otevřený vztah, že já jsem si říkala, já jim vlastně budu, fakt jim chci věnovat pozornost, budu s nima komunikovat, budu jim věci vysvětlovat, když něco podělám a všimnu si, že jsem to podělala, chci to prostě zreflektovat, chci, aby to věděli, že dělám chybu, proč dělám chybu, budu se snažit ji neopakovat, nikdy to prostě jako nejde, ale že jsem se snažila s nima procházet tím životem vlastně tímhletím nějakým otevřeným způsobem. Svým procesem. Já jsem paní matka. Chytrá, jako rozhodně jasně. Ne. To právě rozhodně ne. I když teda někdy samozřejmě upustíš tam jako ty to, co ti říkali tvoji rodiče, co si nesnášela, co jsi si říkala, jako tohle to neblázněte, nemáte šanci vůbec se ke mně dostat tímhle tím způsobem, nebo něco se mnou změnit, jako prostě takhle ne. Takže jsem se snažila to dělat jinak, ale stejně ti to tam jako proleze. Takže jsem měla zkušenost, mám zkušenost se svojí dcerou a díky tomu jsem velmi dobře chápala to, co se nám tam děje prostě s tou Deniskou. A ještě navíc právě Deniska, to bylo úplně jako jednoznačný chemický setkání s ní, že když jsme se, já jsem ji předtím neznala, Denisku, potkali jsme se opravdu první den na kamerových zkouškách, poprvé v životě, sjeli jsme ty tři nejtěžší scény a úplně jsme do sebe zacvakli, jako úplně jsme se rozvibrovali, že já jsem si říkala, no to jsme prostě my dvě. To už nás nepustí. Jako. A taky vlastně se to potom potvrdilo na tom place, že něco máme jako v sobě společného, dělají se nám věci podobně v tom těle, jako, takže prostě můžu říct, že jsme do sebe úplně zaklapli. Já jsem za to vděčná, že jsme se potkali a věřím, že to není naposled. To jsme probrali televizní dceru, skutečnou dceru. Jaká jsi byla ty jako dcera v pubertě? No já jsem byla taky taková vlastně uzavřená ve svém světě od těch, já nevím, 14 do těch 18 do revoluce vlastně, celou tu střední školu. Já jsem moc nikam jako nechodila, já jsem seděla opravdu doma, šila jsem si oblečení, bála jsem se kamkoliv jít, bála jsem se nových zážitků, až teprve z revolucí něco se ve mně prostě jako otevřelo, jsem byla zrovna ve čtvrtě jako na gymnáziu a něco se teprve se mnou začalo dít a najednou začaly ke mně chodit takový náhody, nenáhody, které mě
začali posouvat tím směrem, kde vlastně jsem dneska. Která byla největší náhoda ve tvém životě? Myslím, náhoda, nenáhoda, abych se držela. Náhoda, nenáhoda. A první, která ti teď napadne jako zásadní. No, to mě bylo 20. Přišla jsem domů, jsem měla tady podnájem v Praze, vysypala jsem tašku a tam jsem našla papírek a tam bylo napsáno: připravíme vás na talentové zkoušky z herectví, PS, dejte tento lístek tomu, o kom si myslíte, že by mu mohl pomoci. Takže mě tam ano, já jsem pak zjistila, že to možná byl někdo od Petra Lauricha, Blanky Laurichových, kteří mě připravovali na talentové zkoušky a byl to, oni měli takový improvizační jako studio a bylo to v Salmovský kousek od Ječiny, kde já jsem stála na refíži a někdo mi to tam musel hodit od nich. Já do dneška a ještě nevím. Jsem do té doby nechodila na žádnou přípravku, nic. Našla vážně v tašce tenhle, tohle poslání. Ano, jako já jsem jako tak jako na Gimplu jsem jako o tom tak jako snila, ale říkala jsem si jako to není možný, jako to není možný, abych se jako někdo takhle z malého města, holka nějaká dostala prostě jako na damu, to je úplně vyloučený. A takhle se to prostě opravdu, že mi to tam fakt někdo hodil, do dneška nevím, kdo to byl, ale tohle to rozhodlo, no. To možná ani člověk ani možná nechce vědět, ne. Že to je možná hezký, že ani kdybyste to někdo byl, tak to možná ani Kláře neříkejte, ne? No. Ať to zůstane takhle trošku, jako možná se to taky ten dotyčný nepamatuje, prostě tak šel a šoupnul to tam do té kabelky. To je dobrý, no, to je hezký, že tyhle věci se dějí. Dívám se tady ve studiu na Kláru Melíškovou, vůbec ničím nepřipomíná svoji postavu Hanu v podezření, vůbec ničím. Ale vidíš, viď, ty nenosíš brýle, čočky taky nemáš. To bylo taky zajímavé, já jsem hrála ve trojkách dioptrií, protože kluci, kamera z těch blízkých záběrů bylo vidět, že ti to nedeformuje obličej, takže oni potřebovali, aby to bylo opravdu skutečný jako brýle, protože tak byla napsaná, že má prostě hodně dioptrií od Štěpána. Takže jsme zvolili, nebo kluci zvolili, že nejlíp opravdu vypadají ty trojky dioptrie a měli jsme to vymyšlený tak s Evičkou Ungrovou, uměleckou maskárkou, že budu mít mínusový čočky, který mě dorovnají ty dioptrie. Jenomže já jsem tušila, že úplně to nepůjde, takže opravdu první den jsem zjistila, že to nejde, že se mi motá hlava, dělá se mi špatně. Takže jsme sundali čočky a hrála jsem to celý ve třech dioptriích. Takže všechno, co bylo asi do, já nevím, půl metru jako přede mnou jsem měla zvětšený a všechno, co bylo zatím, jsem měla rozmazaný. Takže na každý záběr jsem si to nandavala, sundavala a poprosila jsem oči, ať to nějak zvládnu. Páne, jo. No, takže tohle ještě bylo skvělý. Jak dlouho vlastně jsi natáčela teda, jak dlouho se to vůbec točili, to znamená, přemýšlím, jak dlouho jsi takhle hrála s očima. Teď já tu nevím, 20 dnů, nebo možná víc. Ano, a jako rozkouskovaný. Ale rozkouskovaně, no, byly takový bločky. V jako měsících nebo něco. No. No vidíš, to se všechno dozvídáme. Herec musí a nemusí pro roli udělat. Předpokládám, že jsi míjela maskérnu. Ne, to zas ne, ale to jsem jim měla sundaný právě, když jsem šla. No, tak jsi tam nenalíčená, ne? Nebo to je takový ten umělecký make-up, kdy tě líčej, aby to vypadalo? Ne, právě to bylo poprvé jako úplně bez make-upu, to bylo nádhera. No, Evička mě dělala ty vlasy, jsme vymysleli, že budu mít trvalo, aby se s tím dal dělat ten chemlon a různý jako ty stupně těch odrostů a takže to jsem měla jako změněný, ale ten obličej vlastně to jsem úplně jsem jenom povolila svaly v obličeji a v těle a... Ukaž. Teď už to nefunguje, já už jsem si to zkoušela a ono už to nefunguje. Předtím to bylo prostě nějak jako, že se to takhle jako poskládalo a teď už se mi do toho nechce. S tou myšlenkou, s tím stavem no. Já jsem měla jinou otázku, ale protože za chviličku, já chci na ní víc času, ale je to dobře, že o tom mluvíme, že popisuješ tohle všechno, co popisuješ, se bude náramně hodit k mojí další otázce po písničce, kterou pustím, ale ještě mi řekni, co bylo vůbec nejtěžší, jako asi to nebyly ty brejle. Pro mě byla potom nejtěžší ta scéna toho výslechu u soudu. To jsme ještě, to jste ještě neviděli. To bude, teda tak to já neprozradím ve třetím díle. Ale tak je jasný, že když k soudu to asi není. No. Takže toho jsem se fakt bála, protože Míša ke mně přišel a říkal, Klarinko, tohle musíš trefit, jinak jsme v čudu. Ale on to řekl tak strašně mile, jakože úplně jako nepochybuje, jakože to tak bude, jako prostě to musíš dát, jo, tak pa.
A já jsem, mě tak bušelo srdce, že jsem si říkala, jo, tohle já prostě vůbec nemám na potřebí, tohle dotočím a končím. Jako já opravdu jako nechci. S čím, jako s divadlem? S divadlem, s herectvím, jako úplně. Já jsem říkala, já nemám takhle? Opravdu, jo, takhle to bylo. Já jsem říkala, já nemám zapotřebí tyhle infarktový stavy. To bylo opravdu tak, že zvukař slyšel víc moje srdce, než to, jak já mluvím. Já jsem si říkala, no to bylo fakt, jako, a fakt jsem se bála, jako, že to třeba jako netrefím. Takže se to projelo poprvý. Michal přišel a říkal, jo, to je ono, to je ono. A já, tyjo, zapad pámu. A pak jsem, jak ze mě spadla ta tréma, tak já jsem pak čtyřikrát jsem si nemohla vzpomenout jako na třetí větu. Já jsem začala a měla jsem v okna. Já jsem říkala, pardon, ze mě tak spadla ta tréma. Já se musím jí podívat na text. Prostě já nevím vůbec, kdo jsem, co říkám, kde jsem, proč tady jsem. Nic úplně prostě vymeten. Takže to jsou fakt neuvěřitelné stavy. No. Ujistit hosta proti mě, že je Klára Melíšková. Sedí tady s náma na dvojce. Je dobře, že zůstala u herectví. Slíbila jsem, že navážu na jedno téma, prosila jsem posluchače, aby vnímali popis teda a viděli jste včera Hanu, prostě chci to otočit k tématu, no ty jsi prostě dělala fotomodelku. No. A ne, to je úžasný, samozřejmě, já o tom vůbec nepochybuji, jenom v kontextu toho, co my teď vidíme, když si jako vzpomenu, že ty jsi teda ve svých začátcích, krom všech brigád, jako učitelky a nevím čeho všeho, co se tak herečkám nabízí. No, tady. No, tak, co to bylo, sfotila, já jsem to nestihla dělat, protože jsem stloustla. Takže... Já jsem si o tom vždycky jako snila, protože právě moje profesorka tělocviku z Rubnického gymnázia mi právě říkala, hele, ty máš dlouhý nohy, běž dělat modelku. A já jsem říkala, já mám křečovou žílu na noze, já se stydím. A ona, já ti zařídím operaci. A já, OK, tak jo. Normálně mi zařídila operaci, já jsem šla na operaci. Za 3 měsíce jsem byla ready. A náhodou jsem zase náhoda, nenáhoda, listovala v Anonci tenkrát a tam byla škola fotomodelek a manekýnek otevírá kurz v Praze. Já jsem se tam přihlásila. Vybrali mě na castingu, chodila jsem 4 měsíce tady do té školy fotomodelek a manekýnek, pak jsem dostala jednu práci, fotit takovou jako sérii takový různý, buď to na tiskárnu, na pohovku, na ledničku, a to byla taková série pro nějakou firmu a bylo to focený já a Panter, černý fotomontáž, a to byla jediná práce, kterou jsem dostala, protože během už té reklamy já jsem přibrala tak, že ta poslední fotka už jsem musela být zabalená v nějaký pláštěnce, protože jsem byla s prominutím vyžraná a už to prostě nefungovalo. Takže to byla opravdu moje jediná. Je to jako dobrý zaplatit si kurz fotomodelky a už během toho přibereš prostě 10 kg. No, takže... To možná dobře, tak ti možná nezblbli do takové té anorexie a všech těch letěch, kde by se naopak. Já jsem začala hodně vlastně jíst, jako taky jsem zažírala nějakou prázdnotu kolem těch 20, ale díky tomu jsem se dostala zase náhodou, jsem slyšela v rádiu, jsem neměla práci, že jo, takže jsem nevěděla, co mám dělat. Tak jsem v rádiu slyšela směnárna Exaction, že přibírá kešíry a já, je super, tak to půjdu dělat, já nemám co ztratit teďko. Ve směnárně hlavně nebylo vidět. Tam nebylo nic vidět, no tam jsem přesně si nechávala takhle přes to okýnko, jak tam byla vždycky ty bodyguardy, jak tam byly, tak mě tam jako šoupali pizzu, která byla naproti, že jsme měli směnárnu na Staromáku, takže oni mi vždycky šli kupovat pizzu a mi to šoupali tím okýnkem, no takže to bylo takový období. No vidíš to, tak hele, ty, já a můj brat, to není otázka, jo, já žádnýho bratra nemám, ale to je písnička. A pak se zeptáme, kdy teda odešla prázdnota, protože rozhodně nevypadáš, že bys něco zajídala. No. Klára Melíšková je naším hostem. Kdy je teda zajídání prázdnoty, jak ty jsi to krásně označila, protože vždycky je nějaký impuls, proč člověk dělá něco, co mu třeba úplně nesvědčí. Kdy tohle vlastně odešlo? No to vlastně to přišlo ve chvíli, nebo kdy jsem cítila, že se s tím mým tělem něco proměnilo, jako by se srovnal metabolismus, něco se začalo rovnat ve mně, když jsem si připustila, že moje manželství nefunguje. A rozhodla jsem se, tehdejší manželství, a rozhodla jsem se prostě
do toho střelit a rozešla jsem se s mým bývalým manželem, rozvedli jsme se, zamilovala jsem se a začaly se dít úplně jako neuvěřitelné věci a mám pocit, že od té doby vlastně asi poprvé jdu nějaký jako pravdě a otevřenosti vůči sobě samý. A tam se začaly dít i ty věci s tím tělem, že najednou teď jako můžu normálně jíst a jako nepřibírám, nebo když potřebuji zhubnout, tak vím, co mám přesně sníst a to tělo okamžitě, jako, že to takhle, jako, takhle si s tím prostě můžu hrát a cítím, že to tělo je zdravý, je funkční a má prostě energii, takže vlastně tohle to se stalo. Je pravda, že já tě mám tady na metr a že opravdu popíráš všechny takový ty mýty. Já taky myslím, že jsou to i částečně mýty, nebo mohou to být věci, které nás ovlivňují negativně, že po 40 se přibírá a pleť a všechno. Ty nemáš jedinou vrásku, máš krásnou pleť. Teda podle všeho tam nemáš žádný výpomoce, protože se ti to hejbe, žije, to ostatně vidíme v podezření a všude je to tvář herečky. Vypadáš fakt skvěle. Jo, to jsi milá. Je to prostě tahle cesta. No víš co, já jsem se totiž, já poslouchám různý takový podcasty, rozhovory a já jsem zaslechla, nebo hodně se o tom teď jako mluví, že si jako můžu tvořit svoji realitu, že si můžu tvořit já, jak chci žít, jaký svět chci vypadat. Jak chci vypadat, v jakém světě chci žít. A já si s tím zkouším hrát a zkouším si to vlastně naciťovat, jako kdybych to už jako měla. A ono se to začíná dít. Takže je to pro mě úplně jako tohleto nový objev. Je to úplně fascinující a zkouším to, co všechno teda je možný, co všechno jako to úplně moje nejvnitřnější já nebo nějaký bytí, po čem touží, jako ne moje mysl, ale opravdu to já prostě jako Klára, takže s tímhletím si hraju a ono to fakt funguje. Hele, tak teď si teda hraješ třeba s jakou teď myslím, vracím trošku k práci, protože to je téma, na který se s tebou jako ráda sejdu, jako na speciální podcast blízkého setkání, protože samozřejmě moc člověka je velká věc, moc bytosti. Pořád možná nedoceněná. Ale hraješ si teď zase s nějakou představou, jako jsi hrála s představou budoucí Hany, prostě jsi viděla nějakou a pak jsi to teprve dostala. Je tam něco, co bys chtěla dělat, nebo už děláš a pracuješ na něčem, co se zase už zhmotnilo? Jo, začala ke mně chodit jeden charakter, jedna postava ke mně začala chodit, ale nech to neřeknu, dobře. Protože to nechci zakřiknout. Ještě se nezhmotnila. A to, co už dlouhodobě takový projekt, to, co jede a začal se teď uskutečňovat, je, že jsme začali točit s Vítou Taušem film Amerikánka, kde hraju, což je zase jeho životní příběh a my jsme taky a divadelní představení, ano. A teď začal točit film a my jsme taky spolu nějaký čas spolu namotaný i přes tu Amerikánku a já tam hraju ředitelku dětského domova, jednak jakože mladší verze, že jí je 45 a pak i starší verzi, kdy je jí 75. A takže mám ten prostetický make-up, což já jsem si strašně přála jako zahrát si někoho, kdo takhle jako zestárne, že si ještě můžu zahrát i tu mladou verzi a i tu starou verzi. A je to jako to je úplně fascinující. Máme za sebou asi 14 natáčecích dnů teďkon, že tam máme ta hlavní holčička, její tý je 10 let, pak tam jsou děti z toho dětského domova, probíhá to v dětském domově, v pasťáku a potom, když už je jako dospělá, takže pracujeme tam asi s 30 dětma, z nich je polovina opravdu z dětského domova, polovina je normálně nakástovaných a je to jako neuvěřitelný zážitek. To se jako, já vůbec, zatím se mi to ve mně jako skládá, co my tam všechno zažíváme, co tam se všechno jako otevírá, jako za témata, úplně za bytostný věci, kdy se dotýkáme opravdu nějakého bytí a snažíme se taky najít nějakou tu autenticitu, pravdu, aby ten příběh byl takhle pravdivě nosný i potom pro diváky, když se na něj budou dívat. A ještě ta práce s těma dětma, jak je víst, jako aby to tam bylo, jako, protože nemá žádné zkušenosti. A zároveň i my potom taky, jako, jak to hrá, takže si navzájem tak jako pomáháme s Pájou Beretovou, s Luckou Žáčkovou, který tam jako
taky koučujou ty děti a zároveň tam hrajou. Takže tohle to je teda teď úplně wow. Já vidím, že jsi úplně plná zážitku, který se musí dotříbit do dalšího blízkého setkání, ne v tom dnešní končí. Takže my dokoukáme podezření a budeme se těšit na 75-letou Kláru Meliškovou příště. Děkuji, že jsi byla naším hostem. Taky děkuji, Teresko. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.